to se všechno lidi těší, že snad uvidí sněžného muže Yetiho. Díky Zimmermanu také dostali ty své jméno, protože Zimmerman měl to štěstí a mohl ho pozorovat. Český vědec totiž zjistil, že Yeti je vlastně hermafrodit, tedy dvojpohlavní. Nejenže se jako chová jako hermafrodit, tedy dvojpohlavní, ale jako biologický pár se i chová. Intonace poznal, že jde prakticky o dialog, někdy přecházející až hádku. Vysokou pištivou fistulí vyčítá a obvinuje, hlubšími tóny pak zaujímá pozici obranou a omluvnou. Kdybych měl překládat podle intonace a gest, řekl bych, kolik bylo hodin, když jsi přišel domů? Já nevím, bylo ještě světlo. Světlo je pořád, máme polární den. Slavil jsem tvé narozeniny. Nelží, kdo ví, kde lítáš, a mě pak z toho bolí nohy. A právě toto splynutí první osoby já a druhé osoby ty vedlo Zimmermana k pojmenování sněžného muže Yeti, které později Angličané zkoumali na Yeti. A šestá V, prý jednoho Yetiho taky mám, tak se na něj podívejme.